Nejsem slepý. Všechno jsem viděl, Juanito. To, jak se objímáš s Armandem, tvé falešné změnky, falešný hír tvého otce. Ach, Jose. Udělala jsem tolik špatného. Dokážeš mi potom všem odpustit? Už dávno jsem ti odpustil, má drahá Juanito. Ach, Jose. Přerušujeme obvyklé vysílání naléhavou zprávou. Korábská dopravní infrastruktura kolabuje. Dnes dopoledne se ve výšce několika kilometrů nad zemí utrhl z popruhu nákladní lodi Traxoliánský Blitkočerv. Jeho tělo nešťastnou náhodou zasáhlo přímo severní dálniční uzel v centrální části města. Z místa nehody je hlášeno mnoho desítek mrtvých. Tisíce tun červových útrob zcela zneprůjeznilo několik klíčových tranzitů. Na místě dochází k častým řetězovým haváriím. Chceme upozornit diváky, aby předešli komplikacím a pro dnešní den zvolili alternativní způsob cestování. Na transmetropolitních obchvatech i dálničních nadjezdech se tvoří kolony dlouhé několik desítek kilometrů. Brzy se vrátíme s další. Musím ještě zavolat Manfredovi, že se spozdím. Vypadá to, že do tmy se to nerozjede. Jsem hlavně zvědavý, co tomu řeknou na ústředí. Za tohle nám přes čas určitě nezaplatí. Tobě to dneska nestačilo, co? Ještě ty si začí stěžovat. Stejně na tom vaselík nebudeš, ty šmejde. Možná kromě toho, že tam nepotkáš nás dva. Nebere to. Určitě se má líp než my. Od konce služby nás teď dělí asi milion aut a pár megatun blitkočerva, co si skočil z orbity bez padáku. Epřená vymínka! Uzeme ještěrky z orbatoše! Musíte tu trčet celou většinou, drazí pánové. Co takhle dát si zatím jednu nemohozně vyuzenou ještěrku z orbotoše? Dej pryč tu smradlavou zdechlinu a vypadni dřív, než si prověříme, jestli máš vůbec na tuhle šmelinu papíry! Co? Kde? Zmizte!
tamhle. U všech bude smrad. Jak mohl někdo udělat něco tak strašného? Začněte nejdřív u sebe. Vy taky nejste zrovna fešák. A přestaňte mi svítit tou baterkou do ksichtu. To jste ještě neviděl strupat se s kopinou. Dělám svoji práci. Myslel jsem si, že jste mrtvej. To samý mi mohl říct i o vás, kostlivej pane. Nevěděl jsem, že na korábu máte takový předsudky vůči Ksenianům, kteří ještě nevylezli ze soutěže mi z mokrej lala. Co tady děláte takhle v noci, takovej burkel? A kdo vlastně sakra jste? Nevidíte, že se tu lidi snaží spát? Jděte si laskavě dělat bordel před vlastní auto. Buďte tak laskav. Jsem tu služebně. A koho to zajímá? My už toho tady máme všichni pěkně plný zuby. A nevím, na co si tu hraješ. Trčíš tu stejně jako v patní. Jestli si myslíte, že tady můžete v noci štránovat a z nudy prudit spící lidi, tak jste na omylu. Smrdíš. A dám ti dobrou radu. Kup si stromeček do auta, nebo tě policajti při běžný silniční kontrole zastřelí v sebeobraně. To je policajní brutalita! Budu si stěžovat! Vyk se na paní hrůza! Rozumíš? Jestli chcete plít starý tý pakárny, můžu vás odsaď dostat za 5 minut! Dálníči koronel lítá ve stíhačce, tomu je zás váš šumák! Ale prolítnete se zabalený v igelitu. Tak si to rozmyslete. Tak co? Klid si ruku, máš jenom obšťák. A česem se seme vyrazíme přímo za dealerem pro ten tvůj kerong. Synuk má pravdu, ty vole. Policajti nás skřutnou. Budeme v pěkném půsteru. Ty se tomu pořád jenom blbě tlemíš. Proč pořád žereš ten řidičák? Líp se mi po něm řídí. Co na ty fízl se třesem? Tohle dělá od té doby, co jste odešel, šéfe Holmesi. Nevím si s ním vůbec rady. Snažil jsem se dovolat Manfredovi. Vůbec se neozýval. Tyhle, měli bysme trochu zpomalit. Syrup nevypadá dobře. Jestli bude dál takhle vyvádět, vyhodím ho za jízdy z auta. Podrž mi. To bylo o fous. Už to mám plný zuby. Nemohl mít přece takový náskok. Nebej tý zajebaný zácpy, dávno jsme mu po páteři rajcovali tím macatým obrňákem, co jsme nafasovali. Nevím, co tady bez něj zmůže. Musíme si poradit jinak. Zbývá nám 11 hodin. A nevím, jak by se na nás šéfové tvářili, kdyby jsme to nezvládli.
Jsme možná levnější než družicový atentát, ale rozhodně jsem ve smlouvě nečet, že budeme muset pěšo celou noc trajdat mezi kolonama aut. Je blízko. Tak 9 metrů před náma. Vyřídíme ho. Na přímý útok sebou nemáme vybavení. Víš přece, jak zamet s Tongentonovou jedenáctkou. Nenašli z nich ani beďar, podle kterého by mohli identifikovat těla. Nemohl byste mě pustit dopředu, je zdravotní komplikace. To by mohl říct každý mladíku, pěkně si počkejte ve frontě jako ostatní. Omlouval se, že jsem rušil. Jste v pořádku. Nechtěl, odpuste to sem, to jsem nechtěl. Nespomte se, promiňte. Strážníku. Co je? Co chcete? Podívejte se, jak vypadám. To sako stálo 200 kreditů. Strážníku, musíte s tím něco udělat. Jste přece správce pořádku. Nejsem žádnej podělaný strážník, natož pak čistit žumby, milej pane. Jsme od planetárních detektivů, račte si zavolat metropolitní složky. Určitě jsem kvůli tomu vašemu zadělanému kvádru vypravit celou flotilu. Já nikoho volat nebudu. Přestupek proti zákonu byste měl řešit vy. A co mám asi tak podle vás dělat? Jít za tím, kdo vás takhle zřídil a zatknout to za ilegální vyměšování? Zašít mu kaďák na 2 roky nepodmíněně? Co byste mi asi tak poradil? Takový sarkazmus si vyprošuju, strážníku. Koliko kostroune? Ksídu! Můžeš se začít obkreslovat. Protože jestli si ještě jednou, jedinkrát přiblížíš k tamhle tomu autu, obkreslíme ti touhle křídou já a tady kolega. To už bude horší. Rozumíme si, hovňáre? Šéfe! Rozumíme si? Šéfe je pryč! Co? To je Blorta. Musíme ho chytit! A to rychle! Viděl jste tady někde tuhle tu osobu? Nebude daleko. Za tohle by nás na ústředí stáhli z koster. Měli jsme mu aspoň víc pocuchat fasádu, takhle se tu snadno ztratí. Jste
stejně by bylo nejlepší rozjet toho zmrda obrňákem. Týhle variantě už taky moc nevěřím. Vzpomeň si, jak dopadla celá zapraskalová banda. Nejradši bych prostě vyběh a nasázel mu zezadu zásobník uranových šipek do kebule. S tím, co sebou nesem, můžem leda tak přepadnout dětský tábor. Jestli ho chceme dostat, tak rozhodně ne ve dne. Uděláme z něj krmení pro blitko švávy. Pozor! Zavoláme na ústředí. Na tohle budeme potřebovat posily. Nemůžeme tu jen tak mezi civilistama nechat pobíhat metamorfa. Vacone! Porozlídněte se mezi tím okolo. Je někde blízko. Cítím to v kostech. Jasně, šéfe Skeletone. Jdu na věc. Ta kostra určitě zavolá posily. Teď jsme vyřízený. Já už dál nejedu. Museli nám přimíchat sedativa do klimatizace. Asi se mi rozkočí hlava. Zbyly nám ještě nějaký cajkostěny. Já nevím. Všechno jsem vyházel z okna, když nás ty fízláci honili. Máš to rozkoušený? Syruk v tom, kde si lítal. Dálniční příbojka 255. Pošlete sem urychleně. Nepleč, malička. Najdeme ti maminku, nemusíš se bát. Co byste? My jsme od policie! Tak to mě to včera nestačilo, ty šmejde! Možná tě zastaví tohle! Tak to se zbláznila! Jo? Tak já vám ho na chvíli půjčím! A uvidíme! Tak vidíte. Daleko neuteče. Někdo sem jde. Zůstaňte v bezpečí v autě. Thank you.
Právě jsme zastřelili rukojmí. A který z nich to podle vás byl, Vacole? Můžete si vybrat. Oh, Jesus! Pane? Pane, jste v pořádku? Pane? Kdyby si pitomci jako ty uvědomili, že střílet po skeletonech nemá smysl, ušetřilo by mi to spoustu oblečení. Manfrede? Jsi to ty, drahý? Manfrede? Manfrede? Manfrede! Sakra! We'll be right back.